Nacházíme se v Mikulčicích a přesně na tomto místě stál kdysi kostel, na jehož základech dnes proběhne slavnostní mše jako každý rok. 24. května se v Bulharsku slaví den svatého Cyrila a Metoděje a současně s tím spjatý den slovanského písemnictví. Příběh dvou bratří, kteří před dávnými lety přišli na Velkou Moravu, aby šířili křesťanství, vám asi popisovat nemusíme. To znáte ze základních škol. Co vám ale vysvětlit musíme, je důvod, proč vlastně bulharský svátek zmiňujeme a jakou má spojitost s Českou republikou. Je to již přes 10 let, co se na jednom místě schází bulharské velvyslanectví, kulturní institut a významní zástupci jihomoravského kraje. Tím místem jsou Mikulčické vykopávky, tedy centrum zmiňované Velké Moravy, kam v roce 863 přišli Cyril a Metoděj. Vznesl si jsi v slávě, Kriste Bože náš, radost utvorivý učeníkom, obětováním světlého ducha i zvěštěným vývším bohoslovením. Jak nastává svátek bulharský 24. května, tak jsem delegace Bulharů jezdí. Jednak je to část těch folkloristů, která tady doprovází ten program a vždycky je s nimi přítomen nějaký oficiální člen delegace bulharské, buď je to velvyslanec, nebo je to místopředseda vlády a podobně. Letos máme tu čest tady přivítat paní místoprezidentku Bulharské republiky Ilianu Jotovou. A proč si jako oslavu jejich svátku vybrali zrovna toto místo? Tak oni si ho vybrali z toho důvodu, že tady se dají tušit ty kořeny toho působení Cyrila Metoděje. Bavíme se o tom, že tady by mělo to jejich působení při té jejich misi být, protože počty kostelů a to, co tady vlastně je odhaleno v tom okolí a zobrazeno, tak je předpoklad, že opravdu tady to středisko té Velkomoravské říše bylo a s velkou pravděpodobností oba dva učenci tady působili. Stejně jako tehdy, i dneska je potřeba, aby se oba naše národy, nejenom naše, ale i celé slovanské národní, celá Evropa opět scházela a sjednotila. Návštěvníky Slovanského hradiště tady v Mikulčicích čeká tato oslava svátku svatého Konstantina Metoděje, které připravil velvyslanec z Bulharska v České republice, pan Petkov. Jsou tady vzácní hosté z Bulharské republiky i z České republiky, včetně místních zastupitelů nebo pana starosty. A pak jsou tady děti účinkující z kulturních souborů z Prahy a z Brna, kteří představují bulharský folklor. Kromě toho samozřejmě návštěvníci, pokud budou mít zájem, mohou se podívat do naší expozic a do celého areálu Slovanského hradiště v Mikulčicích. Vystoupení byla dost zajímavá a poměrně odlišná od toho, co normálně na podluží vídáme. Odkud jste? Jsme z Brna. Taneční soubor Pirin z Brna. Existujeme už 16 let a prezentujeme folklor bulharské národnostní menšiny v České republice. A co děláte dneska? Dneska bulharská menšina v České republice oslavuje velmi významný bulharský svátek, svátek Cyrila a Metoděje. A vy tady dneska i vystoupíte, nebo jste se přišli jenom podívat? Přijeli jsme vystupovat, vystupujeme tady pravidelně, už asi tak 15 let od našeho založení souboru, vystupujeme pravidelně na této oslavě. Odkud jste? Jsme z Bulharska, ale žijeme ve Vídni. Jsme z folklorního shromáždění Kytka, které je součástí organizace Bulharské rytmy. A co tu dnes děláte? Přišli jsme oslavovat. A byli jste tady už dřív? Já osobně ne, ale naše choreografka a taky naše skupina tady byly už před pár lety. Byli jste už i ve velkých městech nebo jenom v Mikulčicích? V České republice ano, v Praze, v Brně. A líbilo se vám to? Ano, ano, určitě. Ta zelená země.
Also the a beer taky and pivo Marlenka. A Marlenka, to je nejlepší. Mohl byste nějak představit ten svátek bulharský, který se dneska slaví? Pokud vím, tak v podstatě se to týká bulharského státního svátku, to znamená dne svatého Cyrila a Metoděje, což v Bulharsku je státní svátek, právě připadající na 24. května. A k tomuto svátku Bulharská republika na tomto našem místě Mikulčici, ke kterému mají Bulhaři velmi vstřícný a krásný blízký vztah, který je prezentován právě souslušením svatého Konstantina Metoděje, který v roce 2009 sem Bulharská republika jako dar Bulharska České republice věnovali. Takže v rámci tohoto z bulharského státního svátku pan velvyslanec i další bulharské menšinové skupiny ne dnes, ale v jiných termínech se tady setkávají a slaví právě svůj bulharský státní svátek. A kolik let už probíhá tato akce? No tak to si nejsem přesně jist, na tomto místě probíhá 10 let. Takže takové oslavy na Slovanském hradišti v Mikulčicích mají opravdu bohatou historii. Hned od nejeho prvoskoditosti gospoža Iljana Jelkova, viceprezident Republika Bulgária, mnogo molja, венец от Народното събрание на Република България. Венецът ще се бъде положен. Na Jižní Moravě se den co den koná nespočet kulturních akcí. Jen málo z nich se ale podobá oslavám bulharského svátku v Mikulčicích. Cyril a Metoděj na Velkou Moravu přišli v době, kdy jsme jako slovanské národy byli nejvíc stmelení. Je ale zajímavé vidět, že propojenost našich států funguje i 1100 let od jejich návštěvy.